Pohádka o pirátovi Tobíkovi, který se bál vody. Na rozlehlém oceánu, kde slunce tančilo na vlnách a mořský vítr šeptal příběhy starých pirátů, plula majestátní loď Capricorn pod černou vlajkou. Na této lodi žil malý pirát jménem Tobík. Tobík nebyl obyčejný pirát. Měl vše, co správný mořský vlk potřebuje, šikovné ruce pro uzly, ostrý zrak pro hledání pokladů a odvahu střetnout se s nepřítelem. Ale měl jeden velký problém. Bál se vody. Pro piráta byl tento strach velkým handicapem. Tobík se nikdy neodvažoval skočit do moře jako jeho druhové, kteří se rádi koupali, nebo se potápěli za ztracenými poklady. Tobíkův strach z hlubin byl tak silný, že i malé šplouchání vody na palubě lodě ho mohlo vystrašit. Jednoho dne starý kapitán Avery svolal celou posádku na palubu. Posádko, začal s vážným výrazem, dostali jsme tip na obrovský poklad ukrytý na ostrově Zkázy. Kdo je se mnou? Všichni piráti křičeli a tleskali, kromě Tobíka, který stál stranou se sklopenou hlavou. Kapitán Avery si všiml Tobíkova váhání. Tobíku, povídal přátelsky, potřebuji, aby každý člen mé posádky čelil svým strachům. Dnes večer při západu slunce budeš stát na pramici a skočíš do vody, aby ses svého strachu zbavil. Tobíkovo srdce bylo jako o závod, ale nechtěl zklamat svého kapitána. Když nastal večer, všichni piráti se shromáždili na palubě, aby svědky Tobíkovy zkoušky. S koleny se třesoucími se jako aspenové listy Tobík pomalu kráčel k pramici. Zhluboka se nadechl a skočil. Voda byla šokující chladná, ale než se stačil Tobík zmocnit paniky, objevil něco úžasného. Ve vodě se cítil dobře. Jeho strach se rozplynul jako mlha na slunci a najednou si užíval pocit, jak mu voda hladí kůži. Z vody vystoupil jako jiný Tobík. Kapitáne, děkuji vám, překonal jsem svůj strach, vykřikl radostně. Kapitán Avery se usmál. Vidíš, synku, někdy musíme čelit našim démonům, aby jsme zjistili, že nejsou tak strašní, jak se zdají. S nově nabitou odvahou se Tobík stal jedním z nejodvážnějších pirátů. A jak loď plula k ostrovu Zkázy, Tobík stál na přídi a srdce mu plesalo. S plachtami napnutými ve větru a srdcem plným odvahy, Tobík už nikdy neinterpretoval moře jako nepřítele, ale jako starého přítele, který ho naučil nejcennější lekci jeho života – čelit svým strachům. A co se týče pokladu na ostrově Zkázy, Tobík a jeho druhové jej nalezli. Nejen plné truhly zlata a drahokamů, ale také neocenitelný poklad v podobě přátelství a odvahy, které mezi nimi panovalo. A tak, pokud kdy budete plout kolem ostrova Zkázy, vzpomeňte si na malého piráta, který se naučil milovat moře, kterého se kdysi tak bál.